Pokoj vám, bratři a sestry. Dnešní zamyšlení jsem nazval Očekávání Daniele a jeho přátel. Ve druhé kapitole knihy proroka Daniele je zapsána zajímavá událost. Daniel byl jako mladík odveden na převýchovu ze své země do Babylona, aby poté sloužil babylonskému králi. A tomuto králi, jmenoval se Nebukadnezar, se zdál sen. Na tom by nebylo nic zajímavého. Ovšem tento sen jej natolik rozrušil, že si povolal své mudrce a toužil znát výklad toho snu. Když čteme dál, co se dělo, vidíme mezi řádky boží prozřetelnost. Král totiž nechtěl znát jen výklad snu, ale také chtěl otestovat spolehlivost mudrců tím, že od nich požadoval, aby mu řekli, co se mu zdálo. Toho mudrci nebyli schopni. A tak král rozhodl vyhladit všechny mudrce a tento verdikt se týkal taky Daniele. A když nastal den, kdy si také pro Daniele přišli, tak si všimněme, jak Daniel reaguje. Máme to zapsané v Danielovi 2. kapitole od 14. verše. Tedy Daniel odpověděl pohotově i rozvážně veliteli královské stráže Ariokovi, který vyšel pobíjet babylonské mudrce. Odpověděl Ariokovi a řekl: královský pane, proč to nařízení ze strany krále tolik spěchá? Ariok tehdy oznámil tu věc Danielovi. Daniel potom šel prosit u krále, aby mu dal nějakou dobu, že ten výklad králi přednese. Pak Daniel odešel do svého domu a tu věc oznámil svým přátelům Hananiášovi, Mišajalovi a Azariášovi. Ať ohledně tohoto tajemství vyprošují slitování od Boha nebes, aby Daniela a jeho přátelé nezahladili s ostatními babylonskými mudrci. Tehdy bylo to tajemství Danielovi zjeveno v nočním vidění. Tehdy Daniel dobrořečil Bohu nebes. Jak bychom, bratři a sestry, reagovali my? Všimněme si, že Daniel neutíká od problému, ani se neradí se svými přáteli, co budou dělat. Ale společně jdou za Hospodinem a prosí o zjevení toho snu a jeho výkladu. Daniel a jeho přátelé očekávali na Hospodina a Hospodin je vyslyšel a zachoval. Vidíme dále z písma, že Daniel a jeho přátelé byli ještě jednou v ohrožení života, ale přesto se Pán Bůh rozhodl nad přirozeným způsobem zachránit jak z hořící pece, tak ze lví jámy. Ale někdy nás Pán nemusí vysvobodit. A s tím také Daniel a jeho přátelé počítali. Přečtěme si úsek ze 3. kapitoly, ve které se Danielovi přátelé nepoklonili soše, kterou dal vystavět Nebukadnezar. A všimněme si také jejich reakce na hrozbu smrti. Čtěme ze 3. kapitoly 13. verše. Na to Nebukadnezar v hněvu a rozlícení poručil přivést Šadraka, Mešaka a Abednega. Oni muži byli hned předvedení před krále. Nebukadnezar promluvil a řekl jim: je to úmysl Šadraku, Mešaku a Abednego, že mé bohy neuctíváte a té zlaté soše, kterou jsem dal postavit, se neklaníte? Jestli pak jste teď připraveni, že v čase, kdy uslyšíte hrát roh, pištělu, citeru, liru, cymbal, orchestr či jiný hudební nástroj, padnete a budete se klanět té soše, kterou jsem vyrobil, ale jestli se klanět nebudete, v tu hodinu budete uvrženi do prostřed rozpálené ohnivé pece. Kdo je Bůh, že by vás vysvobodil z mé ruky? Šadrak, Mešak i Abednego odpověděli a řekli králi: o Nebukadnezare, na to my tobě nemusíme dávat žádnou odpověď. Je-li tomu tak, náš Bůh, jehož uctíváme, nás může vysvobodit z rozpálené ohnivé pece. I z tvé ruky králi nás vysvobodí. Ale i kdyby ne, známo buď tobě králi, že tvé bohy uctívat nebudeme a té zlaté soše, kterou si dal postavit, se nebudeme klanět. Bratři a sestry, Bůh od nás nepožaduje víc, než to, abychom mu byli věrní a abychom byli poslušní jeho slovu. Daniel a jeho přátelé plně důvěřovali Bohu a proto byli schopni říct tato odvážná slova. A Bůh se k ním přiznal. Je dále zapsáno, že když byli ti tři vlastně Danielovi přátelé hozeni do ohnivé pece,
že tam s nimi byl někdo čtvrtý. Někteří vykladači se přiklání k tomu, že to byl sám Ježíš Kristus. Kéž je to pro nás pozbuzení, že Pán Ježíš je s námi v našich těžkostech a bolestech. Očekávejme na Pána Ježíše stejně jako Daniel a jeho přátelé.